Dobrý den, jmenuji se Sára Šimunková. A já jsem Lukáš Machorek. Jsme tým ze základní školy v Mikulášovicích. Pro tento projekt jsme si vybrali paní Šťastnou, protože je bývalou učitelkou na naší škole. Vyprávění paní Šťastné bylo velmi zajímavé, jelikož má skvělou paměť. Sešli jsme se rovnou dvakrát. Má stále co vyprávět. Se zpracováním videoreportáže jsme se vypravili do Rumburku za zkušeným filmařem, který nám pomohl sestříhat finální video. Materiál, který jsme natočili, by vystačil na celovečerný film. Díky tomuto projektu jsme se dozvěděli spoustu zajímavostí z dob první republiky, druhé světové války i období komunismu. Milena Šťastná se narodila 24.7.1929 v obci Krásný les u Chabařovic. Pocházela z rodiny finančního strájce Václava Šťastného. Otec Václav Šťastný se vrátil z první světové války jako italský legionář. Vážil si Tomáše Garrigua Masaryka. Po válce vstoupil do finanční stráže v Petrovicích u Jablného v Podještědí. Maminka krásně zpívala, hrála na citeru a taky uměla šít. Šel i tatínkovi uniformy. Vztah maminky a tatínka byl zprvu komplikovaný, jelikož on jako člen finanční stráže musel žádat o povolení k sňatku, kterému bylo dáno až po narození jejich první dcery Elišky. Tatínek byl velmi ctižádostivý a u finanční stráže to dotáhl až na vrchního inspektora první třídy. Bohužel to pro rodinu znamenalo, že vždy, když byl povýšen, tak následovalo stěhování, co se stalo 16krát. Když byl paní Mileně jeden rok, tak se přestěhovala do obce Fukov. Poté do Lipové, když navštěvovala českou mateřskou školu i první dva roky základní školy. Tatínek hrál ochotnické divadlo a byl v Sokolu. Ona jako malá se sestrou chodila také cvičit do Sokolovny. V roce 1938 při mobilizaci její babička, která neuměla česky, ubytovala české a slovenské vojáky. Babička je milovala. Vařila společně v její kuchyni a dala k dispozici stodolu. Ona jako holka byla u babičky v Petrovicích na prázdninách a po prázdninách dostala dopis od jednoho z vojáků, ve kterém jim mimo jiné píše. Proto se hodně uč a tež hodně píš podepřenou i nepodepřenou rukou, jak jsem tě učil. Nebudeš toho nikdy lítovat. Do druhé třídy už chodila do Kunštátu v Orlických horách. Naučila se tam lyžovat. V té době taky začala ráda číst. Protože mi půjčili nějakou knížku, která mě se zalíbila a od té doby jsem se stala čtenářkou, že jsem ráda četla. A hlavně jsem ráda četla, když jsem měla udílet na dům. Jednoho dne jí tatínek volá domů, že se musí s maminkou stěhovat, protože bude válka. Byl v té době velitel SOS, Svaz obránců státu. Hlídali Kunštát, vybudovali si v lese strážní chatu, slyšeli v německém rádiu, jak Češi v Kunštátě ubližují Němcům. Ale nic takového se tam nedělo. Stěhují se tedy s maminkou do Hradce Králové k tetě Bertě. Maminka nechala převést nábytek, ale nevzali malé milenci kočárek pro paninky. Ale vzali jí lyže, za což byla ráda. A tak když napadl sníh, vydala se se sestrou do ulic Hradce Králové na lyžích hledat kopec. Žádný kopeček tam nebyl, jenom byl příkop. Jste si ulice dolů, tak tam jsme chvilku jezdili z toho příkopu a s Brekencem přišla zpátky, že jo? Část války také prožili v Javornici. Tam bylo oddělení finanční stráže. Bydleli na faře, co jim poskytl hrabě Kolovrat. V Javornici nastupuje do gymnázia, kam chodil i nejmladší z Kolovratů. A ten celý gymnázium byl bavil tím, že překlouz žížal za 2 koruny. Žáv je uklouznou za 2 koruny. V roce 1948 byl tatínek přiložen do Plzně a tam absolvovala pedagogickou fakultu. Kariéru učitelky zahájila ve Varnsdorfu a poté v Mikulášovicích, kde se jí moc líbilo. Bohužel, situace se po roce 68 zhoršila. Ve zborovně panoval strach. Učitelky vstupily do parté. Vedoucí rychle se přizpůsobili, tak, aby to pro ně bylo výhodné. Jejího muže Bohumila Šimunka, který byl v té době ředitel, si sadili z funkce. Chtěla se odstěhovat z Mikulášovic. Byla velmi zklamaná z toho, že její muž, který byl velmi čestný a poctivý, takhle dopadl. Jejich dcera chtěla na vysokou školu, 2x se nedostala. I když zkoušky udělala, tak nebyla přijata například pro nadbytečnost. Po letech se jim dostal do ruky její posudek ze školského odboru a tam se dozvěděli, že nebyla přijata, protože její otec byl pravičák a matka nepochopila politiku strany. No, to jsem nepochopila, že Stalin dělal gulagy, zavíral lidi,
V roce 1977 opouští základní školu a pracuje v sociálních službách. Nyní je v důchodu a stále žije v Mikulášovicích domku u školy.